Chasa v Bulharech se rok co rok snaží udržet tradici veselého hodování stále živou, což obyvatelé podlužácké vesnice oceňují a rádi se přijdou pobavit. Velmi dobře se ale také baví obyvatelé okolních vesnic a hlavně samotná chasa plná mladých děvčat a šohajů, kterých každým rokem přibývá díky místnímu folklórnímu sboru Hrozének. Bohužel, jich ale není tolik, aby nahradili aktuální členy chasy. Ti ale upřímně nevypadají, že by jim to nějak extra vadilo. Naopak, jsou rádi, že se můžou bavit. Jak vlastně probíhají hody pro členy chasy? Tak hody probíhají vlastně tím způsobem, že se začne ráno v kostele, pak se pokračuje vlastně průvod zvaní po dědině, zastavuje se u starosty pro starkovské právo, potom se pokračuje dál, zveme lidi, aby nám přispěli na hody, zveme je vlastně na odpolední na večerní zábavu a potom se pokračuje vlastně tady za kulturákem, odpolední večerní zábava. Potom, když se podaří nějaké to půlnoční překvapení. Připravujete se nějak na hody jako na ty tance, anebo je to ještě tak zažité, že to zvládáte z hlavy? Tak jako připravujeme se, někteří teda trošku chodí jako dý, ale nějaký ten pátek trošku dý, tak oni to zvládají, ale ty pro nový členy musíme jako pomoci jim naučit, jako se nějak do toho dostat, naučit je tancovat, aspoň teda to základní, a když tak něco přiučit trošku víc, aby se to, na to se teda dívat. Je to samozřejmě, že je to zažité, ale taky se připravujeme, že jo. Učíme se nové písničky, nové texty, jo. Nespíme na vavřínech prostě, furt prostě se musí člověk něco učit a furt do kolečka prostě tak nějak jedeme a snažíme se prostě k tomu něco prostě dodat, přidat. Ty lidi si to zažijou a tak nějak je to únavné potom, když je to všechno do kolečka pořád, tak musí tam být i nové věci. Letos jsou ty hody jiné o to, že vlastně teďka i po dědině ten průvod, co jsme šli, tak jsme šli všichni aj s holkama, ale to jsme šli, loni jsme šli jenom kluci, jo. Tak tím je to prostě jiné, že jsme šli fakt všichni a bylo to bohatší. Jako lidem se to líbilo, loni byli trošku jakože narážky na to, že jsme šli jenom kluci, bylo nás málo, bylo to takové strašně chudé, prostě byli jsme rozlétaní a nebylo to ono. Ale to jsme šli všichni a fakt jakože to bylo takové bohaté na ty kroje, prostě na ty barvy. Myslím si, že si asi nikdo stěžovat nebude letos. A nikdo si taky nestěžoval, protože nebylo na co. Lidem se průvod líbil a to je hlavní. Tak hody tady pro členích asi vlastně probíhají už vlastně týden před. Chystáme to od pondělí, musí se zajet pro máju, musí se zajet pro májky, už krabat to prostě nachystat tady, postavit stany. Vlastně veškeré práce tady, všechno co vidíte, tak děláme my, chystáme to my. Včera tady vlastně měli tulání po sklepech, končilo to tady, nachystali jsme to taky my, že jo, vlastně. Kdo jiný by to chystal, jo, prostě je to na nás. A jaké folklorní soubory se vlastně zúčastní letošních hod? Tak samozřejmě folklorní soubor Hrozenek, zúčastňují se mužáci, dělají nám tu výčep, samozřejmě taky něco zaspívají, že jo. A jinak tak jako chasa, no, když jakože tady aspoň myslím 3 nebo 4, jsme v těch mužákách, jako tady z chasy, no. Ale tak jako nějak se z toho snaží účastnit všechny ty folklorní soubory tady, co jsou. Vlastně aj ženy dokonce. Taky tady máme holky ještě vlastně z ženského pěveckého sboru, že jo. Takže fakt všechny ty spolky, co tady jsou, tak se fakt snaží to nějak, jako tak nějak, aby jsme to skloubili, no. Mají dojet, co vím, tak mají dojet jako víc přes polních. Než jsme zvyklí, no. A nevím, kolik jich bude, to je překvapení, může dojet dokoliv. Jaké tance tancujete vlastně v průběhu celých hodů? Tak my tady děláme vlastně vesměs, máme, si vidíte, podlužácké kroje, že jo? Tak se snažíme držet těch podlužáckých tanců, valčík, polka, vrtěná, toho se držíme, snažíme se tady tak nějak prostě podlužácké hody, no. K podlužácké zábavě samozřejmě také patří podlužácká hudba. O tu se každý rok stará jiná kapela. Letos se toho ujali Hornobojani. Je to veselá kapela, no. A mají pěkné klarinetisky, abych mohl tak vypíchnout. No, ale to mají, no, už jsem se taky po ní podíval. Pěkné klarinetistky nejsou ale zdaleka všechno, co Hornobojani nabízí. Tak dechovku většinou klasicky některé prajkoviny, starší muziku, pak i moderní autory jako Procházka a tak dále. Jak vlastně vnímáte celou tuto tradici krojů a celkově tohle všechno?
tak my to vlastně bereme tím způsobem, že je to tradice, pro nás už víceméně chodíme x roku, už pro nás je to taková srdeční záležitost, že nás to baví a chceme to dělat. Zatím teda je to takové, že zapojí si i nějaký mladší, ale zatím nemá to kdo po nás převzít. Takže zatím se snažíme to prostě držet, aby... Snažíme se přivést mladé sem samozřejmě, protože to je základ, že? Musí to po nás někdo převzít, no, takže třeba můj bratr, který je 8 roku ode mě, tak teď se snaží taky navzat tradici, no, jako. Jak jste se vlastně vy sám k tomu kroji dostal? A já jsem se k tomu dostal vlastně přes národopisný soubor Hrozének, který je tady v obci, tam jsou vlastně od 7 nebo od 8 roku. Tam jsme taky objezdili hodně vystoupení, byli jsme v Polsku, v Rakousku, v Německu, v Bulharsku a tady tak různě, pak vlastně chasa, co byla před náma, tak nás začala taky zapojovat do těch hodů, jako ten národopisný soubor Hrozének a pak jsme vlastně v tom začali pokračovat my. Co se vám na hodách líbí nejvíce? To je ta atmosféra, muzika, tady kroje, že jo, naše, takže takhle tak všechno, co k tomu patří, tak co se mi líbí. Kroje jsou vlastně taky každý rok stejné, nebo je nějakým způsobem obměňujete? To je každým rokem stejné. My jsme tady na podluží, takže dodržujeme tradice a snažíme se, aby to stálo za to, no. Dodržování tradice za to opravdu stojí, protože přeci jen, co může být na podluží lepšího, než tradiční hody plné zábavy, tradičních krojů a dobrého vína.